rozbrušovačku a pěkně jí potřísní svým spermatem. Piloxy, ty veterináři jeden. Pilox. Léňa už někde provětrává slimáka. Ty o tom nemáš ani páru. Protože radši vyrábíš podlahu. A ne, ty dneska pil něco? Já jsem pil 2krát Cuba Libre s kolou. A jsem totálně navátej. Total fičink. Oh my god. Jdem na nějaký PCVčko nebo už srat všechno? Jestli přijde Pilox, tak klidně jedno dám. Jenomže ten lofasátor si někde hodí šamšulu. Hodí si šamšulu někde na podlaze, kterou právě postavil. Tak se tam válí na ní a tře šamšulu o prkna. Šamšulátor. Je to šamšulátor. Hej, ten Matyje kde, ty? Není tady. Podle mě šli na nějakou slovenskou diskotéku. Tuc, slovenský korbáčik. Jaj.